Ty jste nekval, to co tlačík koderou, vole. To nevytáhneme. Jestli to dáme v té jámě píše jako žasi, jo, vole. Tak... Ne, přeskočila něco. Čemu se tlevíš, vole? Já to si spadlo pedál. No hele, ještě jsem, vole, chtěl přeparkovat auto. Dobře, že jsi šla sem, že jsi šla tam do aut, vole. Ale to objede na cestu. Neno! Pojď tlačit. To jo. Po cestě, populí! Jeď! A značej, polej do pravej! Tam je herb jak piča, vole. Ne. Píču ty škarpu! Jo, jak prase. Nejezdí tam. Tady by to šlo, hele. Lendo! Tady není škarpa, ale tam jsou jako sami. Ale rozjedce, tam byl hrb. Jak se ti řídilo? Ale máš rekord, tak v životě nikdy nikdo nevypadl.